Yeah. Yeah. Chci ti učinit nabídku. Co ty na to? Ale Jindro, vždy promiň, ale budeš si Bůh s tebou. Chtěl bych Beze všeho. Chtěl bych se Dobrá, ale Není to trochu Co bys To Dřeš. Tohle je má. Dobře. Naučíš mě. Beze všeho. Chtěl bych se. Nejdřív musí. No. Bůh s tebou. Pane lovčí, máte pro mě práci? Jo, nějaká... Nejseš náhodou ten skalický kluk? Radskův pobočník? To jsem já. Jo, viděl jsem tě tady po tom útoku na skalici. Pane jo, takhle se dostat z Talmberku, to se nevidí. Poslouchám. V poslední době máme v lesích pana Diviše problémy s pytláky. Všude nacházíme vykuchané vnitřnosti jelenů. Chceš, abych ty pytlák... Přesně tak. A co... Máš podezřele. Těžko říct. Ale podle té škody bych neřekl, že to jsou jen chataři. Zkusím o nich něco... Určitě. Poptej se po vsi. Taky by nebylo na škodu poptat se v tom zájezdním hostinci. Co stojí ned... Dobrá. Přijdu sem, až se něco dovím. Díky za tvou... Naschledanou.
Hej, hele, co tady děláš? Pěkně se vytrať, než tě vyprovodím. Já. Zdravím tě. Chci se zeptat na ty pytláky, co vám tu O tom já nic nevím. Jestli chceš slyšet nějaký drby, tak si promluv s Koželuhem Bradou. Ten toho nažvaní vždycky dost. Najdeš ho na Měj se. Tak jsem s kým tady? Tvůj podíl. Jaký? No, s tím Tomáš, jak jsi pak zjistil, že máme jeho prsten? Tomáš? Ten stárek zemlej na vlerečku, jak si nám... No to jste se posrali, ne? Buď v klidu, nebyla to úplně krádež. Ten prsten určitě taky šlohnul. Kdyby to... Hele, mám teď ně... Ani s tím nezačínej, kamaráde... A kde jste našli někdo? To byla potíž, ale Fritz, jak si vzpomněl na Ondře. Ondřeje? Místní hospodskej? Tak jak to sní? No, nejdřív se Vlastně se mu ani nedivím. No, když od... Tak. To je prostá zkušenost. Nasázat... Až tak, že jste zmlátili... No přesně. Ve mleně jsme si hřbet strhávat. A na mlynářovu co? A vyhnali nás. Jediný, co se nám za poslední dobu vyplatilo, bylo se... Moc se mi... Kam asi? Na zákon. A jestli někde v lese přetáhneme po hlavě nějakého lupiče, nebo přepadneme povoz pro Zikmund... Ty svině by zasloužili víc, ale od toho je tu... Sakra, prober se! Je válka! Nezapíchli ti náhodou rodiče? Kurva není! A to, že teď nějaký svině drancujou skalici? Vyť kurva šlapou po popelu, já... Zaříznout ty hnus... Já už dál nemůžu, Indro. I kdybych do toho měl jít sám. Sám nebu... Já věděl, že je na tebe spol... Tady.
Uctivě zdrav... Nemohl bych... Něco by se našlo. A na jak dlouho? Jen. To bude. Tady to máš. Máš to jen pro sebe. Kde tady? Je to v patře nad hospodou. Zvenčí tam vedou. A tvoje cimra je tak... Naschle. Vítám tě, Jindřichu. Zdrav. Chtěl bych se... Beze všeho. Chtěl bych se... Tohle nejdřív musí... No. Thank you.
Nechtěl bys změnu? Zbláznil ses? Mám tady nejlepší hospodu široko da... A nějak přesvědčit bych... V žádném případě. Nashledanou. Hele, hostinskej, slyšel... Myslíš Petra Zvěřinu od uhlířů? Ne, ten už sem nechodí. To... V tom případě... Chceš mi říct, že tu Zvěřinu ti dospíže někdo nas... Cože? Ne? Nepřišel jsem dělat potíže, jen mě zajímá... Já bych nerad na někoho práskal. Víc, než kdybych těšil prásknout. Když nad tím uvažuju, tak přece není nic špatného na tom ukázat. Vidíš. Ale než ti vůbec něco řeknu, tak si tě budu muset vyzkoušet. To víš, nemůžu, kamarád. Jasně. V Řepčíně kousek odsaď slouží jeden čeledí. A co jas? Ty bys mě nepřerušoval, dozvěděl by ses to. Každopádně, protože to je ješitnej mizera, nech... Rozumím. Když od něj vyhraju ten k... Že nejseš úplnej kokot. Přesně tak. A teď? Hodně štěstí. Pojď za mnou. Dobré. Hodně štěstí. Já! Hámu. Prý si na Ondřejov. To víš. Měl bys ho vrát. Proč jako? Protože hostinský ho chce. Silácký řeči by ti šly, ale jestli ta... Dobře. Cože? Matej, dejte si pozor, je to zloděj.
vidím zloděje! Stráže! Měj se pěkně. Chci probrat. Souhlasíme? To zní o... Ty tam, zůstaň na místě! Vzdávám se. Viděli tě? Měl jsi zrozumět? Dobře, to stačí. Možná si z toho... Dal bych. No. Stačí to. Přidej. No.
Já. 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 Ke mně! Já! Mám tady ten... Vida, tak asi nejseš úplně k ničemu. Hádám, že Lukáš je ten tvůj kamar... Vytlák, takový nehezký slovo. Tak by... Aha. Bydlí nahoře na kopci severně od hradu. Takový malý chalupy. A jestli se za ně... Nezapomeň. Já děkuju. Měj se pěkně. Szarás, és pont amikor kedvem lenne valakiből kive...
Já! Tu má. No je, ty tu řádí jako po minutě. Je tu někdo, kdo ty pytla... Povídačka to není, ale... Ale Kovářovi zbyta prej viděla v lese nějaký rejd. Rejdy? Takhle mi to řekli. Proč by někdo úlovek jen tak pohodil? To je divný. Zlý jazyky tvrdí, že se ty... Nenapadá tě... Kdyby se to vědělo... A neříkej. Tomáš, co pracuje v lázni, se prej nedávno chvástal v krču. Aha. Proč by se chtěl... Není to nejoblíbenější člověk ze vsi. To vědě... Kdo je Jan? Ty asi nejsetejší, co? Zajíc je taková talmberská. Proč utekl? Tak to vím náhodou docela přesně. A zajíc se nepohodl s nějakým zbrojnošem a zhodil ho do příkopu. Proč by se mstil lov... Kvůli Mikulášově ženě Markétě přece. Tehdy na ní měl zálusk, ale ona ho nechtěla. Kam utek? To vlastně nikdo neví. Říká se, že se schovává v tajných... Zajímá mě... Dík. Brej. Měj se pěkně. Chci se zeptat na pytláky. Nezlob se, ale jsou věci, o kterých se tu nemluví. Buď s Bohem. Šlo to tady odsáď. Tak co mi... Chtěl bych... No poví... Prý jsi viděla... Ano, to je... Co se tam děje? Bylo to už po setmění, to si pamatuju. Šla jsem nad hradem kolem mítiny. Jo, to bych zapomněla. Vonilo od tamtať ma... Hej! Poznala jsi tam mě... Ne. Jak říkám, byla... Nějaké známé hlas? Ne, kdepak. Ale slyšela jsem... Kde je ta mítě? Kousek severně od hradu. Dík. Co si myslíš o těch pytlácích, co... To je jasný, ne? Vrátil se... Jeho žena ho pod... Řekněme, že mu... Jsi první, kdo si je jistý, je... Jistá? To bych rozhodně neřekla. Přestaň se vykrucovat. A víš, kdo je rad? Jistě. Jsem jeho pravá ruka. A pomáhá.
Dobře, řeknu ti... To se uvidí. Ono se to týká Markéty, jeho ženy. Pokračuj. Dobře, vím, že tady zajíc je, protože se mi Markét... K čemu? Že si na ní prej počíhal v lese a mluvili spolu. Teda... A co říct? Jo, tak to už nevím. Ale... Seš si jistá, že... Kdepak? O takových věcech by Markét... Jak to bylo se zajíc? Jo, ty dva se nesnášeli od první... Myslíš, že to zajíc udělal? To už je dneska těžko zjišťovat. Mně to přišlo celý zvláštní. Zajíc nebyl nikdy horká hlava a Markéta, ta z toho byla celá špatná. Jak to bylo? Bylo to složitý. On jí chtěl. Ona jeho teda asi taky. Nebo alespoň. To stačí. Tak hodně štěstí. Prý vám tu... A nejen po lesích. Hmm. To si piš. Podezíra. To vážně nevím. Povíraj. A co ty? Může to být kdokoliv. Ten Tomáš je podezřel. Akorát, že byl opilej. Pověz mi o... Kdysi tady bejval mistrem lovčím von, jenže... Co si, Mikuláš? Ty dva se neměli rádi od první chvíle. Bude to tak 15 let, možná ví... Hanušův otec? Přesně ten. Na jeho počest byla na hradě hostina. Jak Mikuláš? Mikuláš měl vždycky zmí jazyk. A v okolnost toho večera se zajít s tím zbrojnošem nějak nepohod. Padla nějaká... A co má... To bylo celkem jednoduchý. Její otec jí slíbil Janovi, protože to byla dobrá partie. A co za... To právě nikdo neví. Údajně ho dali vsadit do žaláře. Ale... Dávat jelení hlavu lovčímu na dům je riskantní. Kdo by to dělal? Asi chtějí ukázat, že je lovčí Mikuláš úplně... Pověz mi o... Kdysi tady bejval mistrem lovčím von, jenže... Chci vědět... Proč je lázeňskej tom? Ale je to taková blbost. Jak to mám vědět? Ale jestli chceš vědět víc, tak se zeptej hospod. To stačí. Měj se pěkně. Dej Bůh zde. Měj se pěkně. Brej.
Myslím, že se mi snad... Kolik si tak... Bereš? To mi za... Dobře, t- Co ty? Rád bych se zeptal na Jana. Nezlob se. Ale... Podívej. Ale já přece... Chceš říct, že za nic nemůžeš? Dobře. Jak to ten... Jasně, že nijak. Zajíc ohromil mýho tátu svým původem. Ty jsi ho nechtěla? To tak na vsi bejvá. Lidi říkají různě. Spáchal. Jak já to mám pro boha vědět? To se ještě uvidí. O čem si... Koukám, že bět... Nezlob se na ní. Musel... Ach jo. No, za... A co ty? Co myslíš? Já byla... Nic víc. Řekl, že až si to rozmyslím, mám pověsit na barák věc... Kde před... To kdybych věděla. Přišlo mi, jako kdybych blouznila. Málem jsem ani netrefila. To je všechno. Naschle. Pán Bůh, poz... Potřebuju se zeptat na... No tak se ptej. Ty sprý v hospodě vykřikoval... Nevím, kdo seš. Dám, nebo... Co? Nic nebylo, hromada... Možná ne. Kováře... Nic? Kdo to byl? Ne... To sta... Prý tu jsou... Nemám čas se vyp... Měj se pěkně. Hej, co si myslíš, že tu děláš? Koukej odsud mazat! Pakuj se odsaď, tady nejsi na svým. Hodně štěstí. Poslal mě krčmář Ondřej. Prý máš práci pro ty... Vážně? Jak ti to mám? No, tak mi pověz. Pro... Takhle. Miluju lov, ale urozený původ nemá. Aha. Je pravda, že poctí... Musím si tě nejdřív... Poslouchám. Pro začátek potřebuju vě... Přines mi jele... Snadný. Yeah.
Já! Pozdrav, pap. Prý jsou tu. Kdyby pytláci, ale ten čarodějník zajíc nám tu řádí. Však já tehda... Pověz mi o Janu Zajíce. Ale to se semlelo před let. No, na hradě tvrdil, že je šlechtický synek a tak dostal úřad lovčího. Čaroděj. No, v lese uměl lidem zmizet bez... To nezní. To si ho totiž neviděl střílet. Aha. A co Mark... Ne, že bych byla nějaká drbna. Ale ona Markéta... Jak to? No, to byla tenkrát velká věc. To se tu totiž zastavil. Sám? Samozřejmě se na to přišlo. Ale to víš, čarodějníka někam za... Aha. Víš se pro... To nikdo neví. A nikdy se to už asi nedozvíme. Viděl ho u té vraždy? Asi jo. Jinak by nikdy nepřišli. To je... Chci se zeptat... Viděl tu toho zajíce vůbec někdo? Připadá mi, že je tu spí... Jasně, že neviděl. On se totiž po lese pohybuje jako stí... Rejdy? No čarodějný rejdy, úplně, nebo... Dobře. Komu se zajít? Jak by ne, lovčímu Mikuláši. Mikuláš na tom získ? Jak by ne. Pověz mi o... Ale to se semlelo před let. No, na hradě tvrd. No, už půjď. Není zač. Buď s Bohem. Zdařbu. Chci se zeptat na pytla. Já je neznám. Tak jsem to nemyslel. Povídám, že je neznám. Jestli chceš s někým... Hodujou. Víc nevím. Tak hodně štěstí. Bůh tě ochrání. Chtěl bych využít. Aha. Uvidí? Bůh s tebou. Thank you.
Bůh s tebou. Prý tu jsou. Nemám čas se vybavit. Hodně štěstí. Potřebuju se zeptat. No tak se ptej. Kovářovic Bět. Nic. Kdo to byl mi? Ne. Ty jsi prý v host... Nevím, kdo jsi. Dám, neboj. Co? Nic nebylo, hromada keců a... Možná ne. To stačí. Bůh tě opatruj. Lidi tu vykládají. Lidi tady toho nakecají. Je to dál. Zajíc byl namyšlený šlechtic. Přišel jsem jen s holým za... Co se s ním stalo? To jsi slyšel. Zabil zbrojnoše z doprov... Jak to dokázal? To nikdo neví. Ale já... Jaká byla role tvé že? On si na ní myslel a ona ho nechtěla. Lukáš. Tam mi mohlo dojít. Ten chlap tu má... Zbytek? Černej Lukáš. Je pěkný gráz. O žádných dalších. Tak pokračuj a až se dozvíš víc. Tak hodně štěstí. Dej bambu zda. Chci se zeptat na ty... Já o tom nic nevím. Hodně štěstí. Proč? Buď zdrav. Měj se pěkně. Pro... No,
Ne. To je pořád... Dobře. Chci se ještě zeptat. Poslouchám. Proč je lázeň? Ale je to tak... A... Jak to mám vědět? Ale jestli chceš vědět víc, tak se zeptej. To stačí. Bůh s tebou. Zdař Bůh. Naschle. Dobrý den. Co si myslíš o to? Co si mám myslet? Jestli ty pytláky chytě... Myslíš, že mi... Lovčí, kterej? Si nechá běhat pytláky po rajonu. Aha. Lidi mluví o... Ježišmarja. Tady toho lidi nakeca. Děkuji. Lázeňský Toma. To vykřikoval, no. On a Jakub. A pár dní na to. Kdo je Jakub? To je Tomášův kumpán. Docela milej kluk. Kde ho najdu? Nejspíš v lomu. Řekl ještě. Ani ne, okřik jsem Tomáš jak nemele. A co on na... Nic. Měl v sobě víc chlastu než klášternu sklepení, no tak? Děkuji ti. Potřebuju. No tak se ptej. Kovářovi. Nic. Kdo to byl mi asi... Ne. Ty sprý... Dám. Co? Možná ne. To stať. Prý tu jsou. Nemám čas se vy... Bořechu, k noze!
Dař Bůh. Chci se zeptat na to. Cože? Ne. Prý jsi v krčmě. Jo, no my jsme se opili. Takže jste nešli. Ježíši Maria, ne. To by nás ani nenapadlo. Nedávno se tady v lese konaly tajný hody. A lidi, co šli... Tam jsem byl. To nezapírám. Jak vysvětlíš, že tam... Cože? Srnčí. No však povídám, že... Kde jste tu srnu vzali? No... Kdo? Co já vím. Ještě jednou a napos... Tomáš! Tomáš ji přitáh! Takže nakonec vyplnil ten... Já nevím, kde to vzal. Potom, co se stalo v krčmě, mě vytáhl do... To jsou... Měj se! Chci se zeptat na... Cože? Prý jsi... Jo, no my... Takže jste než... Ježíši Maria... Ještě k tý... No? Lhaním si jenom... Nevím, co po mně chceš. Ale něco o tom všem ví... Helen... Věrnost se cení, to jo. Ale... Ale já nic neudí... Nic ti nehrozí, když... No dobře. Takže nakonec vyplnil... Já nevím, kde to vzal. Potom, co se stalo v krčmě. To jsou... Ještě k týho... No? Kdo tam všechno... Tak... Kdo my? My kluci. Byl tam i to... Jo? To teď stačí. Bůh tě opatruj. Potřebuju se zeptat. No tak se ptej. Jakub Pištec tvrdí, že jsi tam byl. Nebyl jsem tam. Podle tebe, Jakub. Jakub mi může být úplně u prdele. Nevím, co... Vidím, že nejsi pytlák. Netrefil... Tak počkat po... Ty, že dobře střílíš? Kam tím, jak... Já vím, že ty to nejseš, ale tím svým lhaním si... Nakonec, když nikoho nenajdu, přijdou za tebou. Ty to... Dobře. Ale... Mluv a... Tak jo. Pravda je, že... Dost... Vážně, nekecám. A kdo to je? To ne... Když nevím, kdo to je. Dobře. Je... Uhlířů je tu... Je od těch milířů jižně odsud. Kdy... Doufej, že ho najdu. Protože jestli lžeš... Nekecám. Uvidím. Hodně štěstí. Já.
já. Pane bože, stalo se ti něco? Někdo tě... Jeden chlápek tvrdí, že tě by... Slyšíš mě? To mi k tomu... Já nepytle... Já... Jasně, že nepytlačíš. Já taky nepytlačím. Ne. No nic. Pro tebe polopa. No tak, pomoz mi, prosím. Vemou mě jen občas. Dobře. Jo. Kde to je? Mítina. Na Mítině? Tábořej. Kde je ta Mítina? Kousek od... Bože, kousek kde... No. Bože můj, kde je ta jejich Mítina? Po stezce. Od domu lovčího. U velkýho zlomenýho stromu jde do lesa. Na východ. Zatím s Bohem. Já. Já. Dej Bůh zdraví. Vím, kde se pytláci sch... No výborně, aspoň... Ve skutečnosti to není... A ještě se... Konečně je dostanem. Můžem. Zajdi na hrad a řekni... Ty nejde? Mám hodně práce. Měj se pěkně. Já! Já! Я. Наздар. Naučíš? Jasně. Chtěl bych to... Mistrem se nemůže. No. Jdu kvůli těm pytla... Aha. To seš ty... Ano, pane. Thank you.
Teď mě dobře poslouchej, pane. Zatýkám tě ve jménu pána diviše Stalmberka. Mistr lovčí nedorazí? Mám zajíc. Kde je? Naposledy jsem ho viděl ležet v lese. Cože, ty zho... Stejně ho če... To máš pravdu, ale zločin... Nemůžu si být skutečně jistý, že je po něm. Potřebuju důkaz. Mám ho. Je to tak. Ha. Každopádně, abys věděl, že umím projevit vděk. A kdykoliv se můžeš zastavit. Pro tebe se práce najde vždycky. Díky.